Strana 50, cvičení 4, přečteme si zadání. Čísla doplňte do příkladu tak, aby byly výpočty správné. Každé číslo můžete použít pouze jednou. Nápověda. Dělitel je číslo 2, takže to patří k dělení. Dělenec, dělitel. Takže to tam zrovna dám. První činitel je trojciferné číslo. No tak, první činitel to je k násobení. No jo, ale tady máme dokonce čtyři trojciferná čísla. Sem na prvního činitele. No, tak jak budeme uvažovat? Tady asi od té dvojky, ta je jistá. Čili některé z těchto čísel, když budu dělit dvěmi, čili když mám polovinu, tak dostanu jiné z těchto čísel. Aha, hele. 800 8 děleno dvěma rovná se 4, 8 se děleno dvěma rovná se 400. Tak, první je, činitel je dvojciferné číslo a kam s trojkou? No, já když něco vynásobím 900 nebo 300, tak to určitě nebude takhle malý výsledek. Součin. To bude tady. Takže, které z těchto čísel vynásobím a dostanu to druhé číslo? 300. 3x3 3 je 9. 300 x 3 rovná se 900. Tohle by mělo být dobře. Takéže je. No ale tohle už zkuste úplně, ale úplně sami.